nejbližší. Reprezentantka Polski. Jako první dostane příležitost polská krasobruslařka Anna Jurkěvičová. Samozřejmě Polsko jako pořadatel může na začátek obou bloků postavit některé z svých reprezentantů. Jurkěvičová byla 22. v soutěži žen. Anna Jurkěvičová, zanedlouho 23letá krasobruslařka z Osvětimi, spolupracující s českým choreografem Františkem Blaťákem, se vrátila ke krasobruslení po několika dlouhých letech, aby se pokusila poprat o účast na domácím evropském šampionátu. To se jí nakonec podařilo, kde poprvé mohla startovat na mistrovství Evropy. A to byl celkem slušný výsledek pro Jurkěvičovou, která ani nemusela využít toho pravidla o postupu domácí závodnice. Jakožto pořadatelské vybojovala si postup do volných jízd vlastním výkonem a málem se probojovala až do první 20.